A po telefonu zdravím Svatopluka Němečka, ředitele fakultní nemocnice s poliklinikou v Ostravě a kandidáta na post ministra zdravotnictví. Dobrý den. Dobrý den. Pane řediteli, přes časy lékařů v nemocnicích podle nového pravidla mohou být jen 8 hodin týdně místo 16, jak jsme slyšeli. Komu tahle změna udělá největší problém? Tak já si myslím, největší problém to bude, když se mám globálně o tom bavit za celý kraj, tak to bude u menších nemocnic, které disponují menším počtem lékařů, a samozřejmě problém větší to je u užších oborů, kde také nejsou vybaveni velkým počtem lékařů. Tam, kde jsou ta oddělení veliká, kde jsou, řekněme, desítky lékařů, tak se to zvládnout dá. A jak budete tuto změnu konkrétně řešit právě ve ostravské fakultní nemocnici? Přiznám se, že u nás to zcela zásadní problém není na drtivé většině oddělení, protože disponujeme větším počtem lékařů, nějakým způsobem už jsme s tím kalkulovali, přizpůsobili jsme provoz, máme, řekněme, na některých odděleních posunuté nástupy, někde jsme museli přijmout lékaře, takže nemělo by být oddělení, kde by to nějakým způsobem zásadně omezilo provoz. My jsme slyšeli v reportáži, že nemocnice to budou řešit tak, že ten lékař bude na telefonu. Nemůže to, že nebude v nemocnici přítomen právě v době, kdy přivezou pacienta, ohrozit zdraví, potažmo životy? Víme, že v případech často jde i o minuty. Určitě ano, v mnoha oborech jde o minuty. Na druhé straně, tak jak jsem slyšel vyjádření kolegů ředitelů, to jsou všechno velmi zodpovědní lidé a omezují to tedy tam, kde to omezit jde, tam, kde, co se týče urgentních příjmů, urgentních oborů, tak samozřejmě ti lékaři budou k dispozici. Na druhé straně je třeba říct, že u těch onemocnění, která jsou, řekněme, na hranici toho hodně akutního stavu a toho stavu, který už není tak akutní, který snese čekání, řekněme, v řádu několika desítek minut, to bude určitě pro pacienty znamenat, že si třeba počkají v té čekárně o nějakou dobu déle, než ten lékař přijede z toho čekání na telefonu do té aktivní služby. To je třeba říct otevřeně. Pane řediteli, pokud vás prezident jmenuje do funkce ministra zdravotnictví, co vzkážete ředitelům, kteří tento problém řeší? Vy jste mluvil, že to bude problém právě pro ty menší nemocnice. Tak já je asi úplně nepotěším, protože jim vzkážu, že zázraky do 10 minut určitě neumím a chci to říci otevřeně. Ta situace není nová. Ministerstvo zdravotnictví o tom ví několik let, že ta výjimka skončí, a musím říct, že je veliká škoda, že se těch 5 let v podstatě promarnilo, že se nic neudělalo. Souvisí to se 2 věcmi. První je s financováním zdravotnictví, protože samozřejmě větší počet lékařů stojí více peněz, a tady si myslím, že jsme se v minulých letech posunuli naopak opačným směrem, že prostě se lékaři i personál musel omezovat, protože peníze nebyly. A druhá věc je, i když ty peníze budou, tak to nejde udělat ze dne na den, protože lékařů není nekonečné množství. Takže to, co říkali kolegové ředitelé, že to, jak se s tím vypořádají v Moravskoslezském kraji, tak plus minus podobná situace bude v celé republice, že někde se to bude řešit, že lékaři budou přejíždět mezi nemocnicemi, budou na telefonu, ale za sebe můžu říct, že udělám všechno proto, aby nemocniční péče byla financována slušně a aby se nemocnice s tím v řádu letošního, příštího, eventuálně dalších let mohli nějakým způsobem vypořádat. Říká ředitel fakultní nemocnice Ostrava a kandidát na post ministra zdravotnictví Svatopluk Němeček. Děkuji za rozhovor.